Jsem chronický rozjížděč nových věcí. Jakmile mám pocit, že nějakou dovednost ovládnu, začnu pokukovat po něčem úplně novém. Zvenku to možná vypadá, že nevydržím u jedné věci, jenže skutečnost je trochu jiná. Jasně, svoji roli v tom hraje dopamin, ale nejde o neustálou honbu za něčím novým. Záměrně se totiž vystavuju nekomfortu, situacím, ve kterých jsem začátečník, protože právě tam jsem nejkreativnější. Znám spoustu lidí, kteří nejdřív roky pilují své řemeslo. Naučí se materiál dokonale ovládat a teprve potom pustí naplno fantazii. U mě je to obráceně. Ve chvíli, kdy se v nějakém materiálu začnu pohybovat až příliš jistě, něco ve mně usne. Ruce už všechno vědí, hlava může odplout jinam. A tvorba se pomalu mění v rutinu. Když ale vezmu do ruky materiál, který ještě neznám, všechno se změní. Najednou znovu dávám pozor, poslouchám každý zvuk, sleduju každou změnu. Učím se, jak materiál reaguje, kde povolí a kde vzdoruje. Nemám všechno pod kontrolou a právě proto jsem plně přítomná. Nemám kapacitu přemýšlet nad tím, jestli je výsledek dost dobrý. Mozek zaměstnává samotný proces. Čím méně jistoty mám, tím víc ve mně roste zvědavost. A právě zvědavost je místo, kde se u mě rodí kreativita.